Takže vidíte lidi, já jsem Pauli, to je další gameplay z hry Rimworld a my jsme opět zpět a jdem pokračovat. OK, takže na tohoto asi evidentně budeme kašlat, protože si to dělá, co chce. OK, každopádně, já už jsem si říkal, že jsem se začal věnovat něčemu jinému a úplně jsem zapomněl to, co se tady stalo. V minulém díle, jo, bylo toho opravdu hodně. Že kabely povedeme některé tady vrchem, aby pro jistotu už nevybouchly, kdyby náhodou, a jo. To nebylo vůbec dobré, co se stalo minule. Až teď jsem se to vzpomněl. Já jsem si celou dobu myslel, že se minulém díle nic extra nestalo. Tak to jsem se trošku spletl. Dobře. Takže prosím, všichni doufám, že přežijete. Vidím se, jak na tom se zdravím. Aha. Jo, ty na tom nejseš úplně nejlíp. OK. Takže vstávejte. A běžte ošetřit ty, který mají ještě nějaké problémy. Moment, kam jdeš? Ne. Hezky si lehni. No, to je jedno, běž se klidně najíst. Už mi to úplně jedno, hlavně doufám, že přežijete všichni, protože jinak to bude špatný. Jo, jinak to bude hodně špatný. Ty se to rozhodneš, že jdeš dokonce pracovat? Dobře. Když myslíš, že to je dobrý nápad? Jo, to tady spadla střecha. Tady přímo. Geniál. Zóna. No roof. Ne, tady, no roof. Tady nebude střecha. I tak nad tím přemýšlím. Tak možná bylo dobré, aby opravdu střecha nebyla i tady. A aby tohleto nemělo energii, to taky ne a to taky ne, protože zatím to nechme být. Nebudeme se s tím nějak extra dvakrát zabývat, necháme to tak, jak to je. Ok, kde je někdo trošku kompetentní? Tady. Na tebe jsem ale úplně zapomněl. Nemáš ustřenou ruku neošetřenou. To je docela problém. Přímě řečeno. Jo, řekl bych, že hodně našich kolonistů nemá ruce, ale... No co? To se bude muset sáknout. OK. Tyhle ty nám docela dali. Obávám se, že s tím asi nic moc neuděláme. Kde ten druhej? Tady. Nic moc s tím neuděláme, protože to bychom třeba výzkum, aby jsme z nich mohli udělat suroviny. Nebo jednu surovinu docela potřebnou. Na budoucí rozvoj, ale pro nás zatím docela zbytečnou, protože takhle ještě určitě nejsme, o můj bože. A dobrý, zde to zvládnu. Já už jsem si lek, že se nechá třeba zabít prasetem. Broken. Jo, já, dobře, tentokrát vám to nemám za zlý, když se trošku zešílíte, protože to, co se tady stalo, by asi zešílili všichni. Jo. Necháme tohleto, protože na to se evidentně na to moc velká teplota. Dejme tomu, že na to je moc velká teplota. Ne, že bych to tady někde viděl. Ale jo. A mimochodem... Jo, kašleme na to. Jdeme dělat, že to tady budeme snažit nějak pěstovat nebo co. A neměla by tady být žádná střecha. Doufám. To by mělo být všechno vypnutý. Dobře. Ty si dělej, co potřebuješ, to by si se potom mohl vzít zase na sebe, Kemo. Tak, paráda. Paráda. Už jste v pohodě všichni, no v pohodě. Krom toho, že ty nemáš ruku, játro a něco. A ty nemáš, tamhle se nežíš, co to je. OK. Jo, chybí mám pár věcí, ale na tom zapracujeme a uvidíme. OK, každopádně. Pivo sice dobré, ale trošku to změníme. Já bych radši... tohle. Aby se mohli využít tady tenhle ten... gejzír. To by podle mě bylo mnohem lepší. Máme nějakou ocel? Jo, nemáme skoro žádnou, nebo nemáme žádnou ocel. Někde nějakou připravenou, natěženou... Výborně. Tak to má vypadat. Mezitím tady můžeme dát nějaké další
příkazy na zničení těch náhodných stěn. Ty rozhodně nepotřebujeme, možná to trošku oddálíme, bychom se mohli bavit další na to zatím kaštome. Zde pravděpodobně bychom přitom všichni umřeli. Kam je tady opravdu tu na oceli, ale dál o to, dál o to. Tady můžeme, ale jinak dál o to. Ale to může toho někdo odníst, to je v klidu. Netuším, proč byste to nemohli odníst. Vím, že někdo odnesete. Zejku. Ty ne. Leslí a ty. A ty. Dobrý, pořád. No, moment, moment, moment. Ještě není odnesený. Odnes, prosím tebe. Tak paráda. Doufám, že taky konečně někdy doděláte ty turety, nebo konečně, ještě na tom ani nezačali pracovat. Takže byste asi měli dodělat. On není začí pracovat teda. Je to jinak nebe dobré. Kdyby nás někdo zautočil, tak to nemusí dobře dopadnout. Chci se běžkně najíst a potom běž tohoto odnést. A můžu to klidně vzít na sebe, si běž tít. Dobře, já si to vem na sebe. Moment. Já si mu řek, že to musí nosit, tudíž teď si to už nevymění. Tudíž to klidně zbav a... Jo, trošku tě tady mučím, odnes to zpátky. A teď si na sebe klidně vezme. Dobře. Pokud se nepletu, tak pletu se určitě. Kdo tady šije? Šiješ tady ty? A Zeik se teda bude začne věnovat, jo, to je ono. Výrobě nějakých těchto těch zbraní, které potom můžeme prodat. To klidně taky. To klidně i luk, to je úplně jedno. Tak máme něco, co můžeme prodat. Tak už se to O'Neill by mohl začít něco. Aha, dobře, ty jdeš teprve teď spát. Paráda. Ono je 1 hodina a budete spát. OK. Všichni spíte teď? Proč všichni spíte? Jo, vím, že mi za chvilku baterky se vybouchnou a nějak jsme tím nechci nic dělat. Asi bych měl co. Asi bych neměl být tak línej a měl bych sem dát třeba spínač. To by mohlo být ono. Jo, potřebujeme ty turety. Jo, pracují na tom, ty se pomalu, ale pracují. Tady to postupně umírá všechno, protože moc teplo. Moc teplo. Takže s tím moc neuděláme. Dobře. O'Neill, co děláš? Spíš. Proč spíš ještě? Ty potřebuješ spát. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Koukám, že vy jste docela... Musíte se trošku bavit. Máte tady věci, na kterých smějete blbnout, máte šachy. Dělejte něco, prosím vás. Snažte se trošku něco dělat. OK, a O'Neill se najíš, tak ti řeknu, to by bylo sice dobrý, aby si šel těžit, ovšem... Já bych řekl, že bude lepší, když budeš dělat nějaké oblečení. A Zeik loví, ne, přestane lovit, a budeš taky něco vyrábět. To podle mě není vůbec špatný nápad. Běž si něco dělat. Nějaké oblečení, nějaký zbraně, to můžeme krásně prodat. Ty jsi to už dokončil, nedokončil, tak pokračuj. Co ty jdeš dělat? Výborně, pracuješ na tom. Výborně. Jenom když budeš mít něco opravdu důležitého na práci, tak tě nechám jít, jinak budeš pracovat. Ne, těžit nebudeš. Aspoň dokončit ten klobouk, buď tak hodnej. Výborně. Klobouk hotovej. Ne, co kdybys to dokončil? Dáme tu věc. A ty pracuj na tomhletom mečíku. Asi chvilku zabere. Ale nevadí. Jo, kalhoty by se hodily. Výborně, návštěvníci. Jsem rád, že jste mi navštívili, než by mi to nějak pomohlo. Tak a dokončit ty kalhoty. Zvyk je tam špatně. Nemám se mi tušení proč. Ale ty dokončíš dneska ty kalhoty, protože myslím, že pár lidí by nějaký kalhoty docela ocenilo. Tak už to není tak daleko od dokončení. Já vím, že on uteče, až to bude mít třeba 2 nebo 1 bod do dokončení, tak dobře, 5 bodů do dokončení. Tak dokončit ty kalhoty. Uvidíš, že se někdo vezme, protože myslím, že kalhot nemáme dostatek. Tak paráda. Nebo možná, že koukám, tak komba by mohl čistit, to určitě, ale taky by mohl se starat o květinky. Mě se teda o květinky, to ty na to.
Jo, se tě chvilku zabere, ale aspoň něco můžeš dělat trošku užitečný, jo. Tak O'Neill má asi hodně věcí na práci, protože jsem ho celou noc nutil, aby dokončil ty kalhoty. Ale myslím, tyhle ty kalhoty? Proč jsou tak zničený už najednou? Jo, tak to je pěkný. To se ti asi opravdu povedlo. Nebo už možná, je dost možné, že O'Neill na sobě má ty kalhoty. To bych typnul, že asi ono. Ne, dobře, tak už se asi někdo vzal. Nebo no, teď už se určitě někdo vzal. Dobře, nebudu přemýšlet proč, co se stalo, nevadí. Ok, komba aspoň něco občas udělá tady s jídlem, to je taky dobré. To jídlo potřebujeme očividně. Co budete dělat? Vy tady máte tu tunu těžení, hlavně se držte teda od tohohle. To jsme zjistili, že to není dobrý nápad. Jo, dobrý, já už jsem se že jsi někoho zabral. V pořádku, O'Neill je na tom špatně, to se ti nelíbí. Nudíš se? Teď mluvíš a mimochodem měl jsi 2 hodiny na to, aby se zbavil. Moment. Dobře, ty nemůžeš nosit, dobře. A víš ty co, když se nudíš, tak si běž. Nemůžeš? Nemůžu ti říct, aby si šel hrát šachy? Ok, nevadí. Nevadí, třeba ti to jednou dojde. O'Neill. Proč se mu něco nelíbí. A je tady hnusný prostředí. To zní docela fair. To je právě tady docela hnusný prostředí. A co tak uděláme, tak tady roztáhneme tu zónu. A myslím, že tady mám pod tím konkrét. Myslím, že tam je pod tím konkrét. Jo, je tam konkrét. Tady taky dám nějaký konkrét, aby to trošku vypadalo. A výborně. Ten týpek může nosit. A naučíme ho i ty ostatní věci, mohu zachraňovat a mohu točit, to jsou užitečné věci. Ale hlavně, že může nosit, to se mi opravdu líbí. To všechno můžeme odnést, akorát to je bude překážet. Tohle to prostě taky. Tohle prostě taky a tohle prostě taky. Výborně. Máme 10 jídla, to je množství, který potřebujeme. Skoro. Skoro takový množství, který potřebujeme. Tady bych se toho rád zbavil. Já trošku tady uklidíme. Trošku to uklidíme, prosím. Myslím, že tady do té zóny by neměly patřit mrtvoly. Jo. Mrtvoly by tady opravdu být neměly. To není dobrý nápad. Hej, Zejku. Víš, co si myslím, že bude dobrý nápad, když sem přineseš nějaký další ocel. Leslie. Ok, to dělá kot, tak Leslie přines sem nějakou ocel, nebo to tady spíš trošku oprav. Jo, pojďte jako když něco začnete, tak to prosím vás dokončete. A tohle je dokonce taková jako důležitá věc, ano? Pravdu důležitá. Jo, to nemůžeš udělat, jdeš klidně spát, v pořádku. Leslie, hotovo. A nevidíš. Ne. Opravit to klidně můžeš, ale mě spíš šlo o tohleto. Když jsem donesl nějakou další ocel Leslie. Jo, dobrý, já už jsem se vždycky někam utekla. Když jsem na to vykašlal, ale úplně to by nebylo dobré. Tak, paráda. Ještě něco jsem donesl. Mám, že asi ty oceli nemáme úplně dostatek. Paráda, to postav tohle. Jo, už tě asi nechám jít. A že to ani nechceš zpátku, podivu. Tohle není špatný nápad. Ale podle mě by jsou tady i lepší nápady. Jako kdybys třeba postavil tyhle ty kabely, nebo postavil. Zkonstruoval. Upravil, něco s ním udělal, tyhle ty kabely. Ty se budou hodit, protože zatím máme si tu recabu jenom úplně k ničemu. Kdybychom tady neměli elektřinu. Jo, to je se pěkný, ale ten turret aspoň dokončí. Tak, teď krásně pracujeme na této oblasti. Sporně, to pak je fake. No tak, už to máš. Někde se fláká a už je tady paráda. Turret udělej, kabely máme hotové, výborně. Podle mě všechno připravené. Akorát teď by to chtěl, abychom tady trošku odnesli a něco opravili. A máme obchodníka. Leslie, pojď obchodovat. Pojď obchodovat, ne, že bychom měli nic na obchodování. Jo.
To bude asi náš případ, skutečně na chvilku pracovat. Tak tomhle to mečíku třeba bude dobré, bude ho moct prodat. Moc tomu nevěřím, ale uvidíme. A co bych mohl prodat? Mohl bych prodat nějaký tady ty kožešiny. Ty úplně asi nepotřebujeme. Mohl bych prodat nějaký prasata, ale to se zatím úplně nechce, ale mohl bych se nakoupit, jen to koukám. Mohl bych nakoupit, já to se nemůžu podívat. Medicínu, ale to jsou strašný peníze. Tak jenom trošku. 10 medicín, to je strašně drahý. Strašně drahý. Ale dobře. Pro jistotu. Tak, paráda. Tam nás to asi 443 brále. Nevím, jestli to úplně stálo. O můj bože, dobře. Tato se nějakým záhadným způsobem se prostě samo přizpůsobá našemu přítomnosti a je ochotná s náma žít. Ne. Ty s náma hold žít nebudeš. Nemáme o tebe úplně extra zájem. Protože chovat něco také nebezpečného, co může kdykoliv explodovat. Jo, to není dobrý. To mi věřte. Kde bydlíme? A tady. Vy jste tady nechali, mám, že někteří ty návštěvníci, kteří tady byli, tak nechali nějaký jídlo. Jo, to je přesně ten důvod, proč jsem nechtěl si ji nechávat. Tuhle tu věc, protože jo, často hoří. No tak laskava neuhoř. Děkuju. Ach, to klidně uhoře, to je úplně jedno. Já jsem to říkal, je to není dobrý nápad. Já to říkal. O'Neill, co děláš? Medituješ. Dobře, myslím, že O'Neill by si mě zase, by měl dostat trošku... Tak. Těžit budeš až potom. Těžit budeš až potom, co budeš pracovat tady. Tak potřebujeme určitě... Určitě potřebujeme něco. Něco by se mohli nosit na sobě, jako tak typuju. Je to bude dobrý nápad. 32 stupně venku se počkáš, bude trošku příznivější počasí na růst rostlin. Výborně, kaloty se budou hodit. Kam jdeš? Ale aby si najíst to můžeš. Podíváme se, jak jsme na tom. To už máme. Kalhoty, no prostě všichni nemají kaloty. Jak jsme na tom tady? Ty máš kaloty, ty ne. Ty jo, ty ne. Ty ne. No vidíte to. Pro hodně lidí nemá vedetně kalhoty. A bylo něco, co bylo... Jo. Moment. Bav se toho. Protože, jak jsem říkal, cokoliv tady je dáno force, to znamená, že jsem je donutil, aby to nosili, tak oni to nesundají, kdyby tady bylo něco lepšího. Teď ovšem nevím, kde to... Kde jsem je to donutil sundat. Jedno je tady. Druhá byla, myslím, Leslie, která to schodila ze sebe. Někde... Nevím, kde. Jo, nevím, kde to ze sebe schodila, nevadí. Třeba si to jednou všimnu, ne, to je úplně nepotřebný. A dělám, co dělám, furt to tady nikde nevidím. Jo, nevadí, kašlu na to. Uvidíme třeba si na sebe něco trošku normálního. Jo, teď na sebe ta nemá lesní třeba vůbec nic, proto je důležité, abychom na tom pracovali. O'Neill, jsi připravený? Jo, výborně, běž na tom pracovat. To je opravdu jediný, co máš dělat, tak je dělat oblečení. Ještě něco sebe hotit. Klidně dělej nějaký další čepičky. Klidně. Ať máme opravdu hodně věcí, co jdeš dělat teď. Ještě počkej, kolik nám toho chybí? 53, to bys mohl ještě dokončit. Abys někdo konečně mohl říkat kalhoty, já. Bude trošku spokojenější. Zejkovi to ještě asi chvilku zabere. Jo, teď něco nosíš, abyš, prosím tebe, pracovat na tomhletom. No tak, řekněme, to nedokončíš, asi to fakt nedokončí, nebo dokončil, dokončil by to, ale asi mu to ještě chvilku zabere. Jo, to už dokončíš. Dokončíš dokonce ještě v tomto díle. V tomto díle to dokončíš, ty to určitě nedokončíš v tomto díle, ale musím to bude chvilku pracovat. Jaká zbraň dobrá sebe hodit. Dokončit ty kalhoty, prosím tebe, 8, 7 a neodcházej teď. Výborně, máme hotový další kalhoty. Určitě si někdo vezme hned na sebe. Kde hodně lidí nemá, co by mělo na sebe. No, vidíte. Leslie si něco na sebe vezme výborně. Výborně.
Ok, takže tohle ovšem bude konec dnešního dílu. Já vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšíte s moučím a těším se příště, takže zatím.